Náš příběh začíná v 70. letech 19. století. Ruský badatel Nikolaj Przevalský se vydává na náročnou expedici, jejímž cílem je hlavní město Tibetu Lhasa. Cestou prochází téměř liduprázdnou pustou krajinou. Krajinou tak nehostinnou, že přežít v ní dokáží skutečně jen ti nejsilnější. Krajinou sužovanou nekonečnými tvrdými zimami, během nichž teplota klesá až na 40 stupňů pod nulou. Vítejte v Mongolsku. Rozsáhlé roviny v dálce lemují zasněžené vrcholky hor. Člověk by řekl, že život je zde téměř nemožný. Przevalský však v roce 1879 přiváží z rusko-čínské hranice lebku a kůži zvířete, dosud nepoznaného západním světem. Zvířete tak neskrotného, že mu divokost pulzuje přímo v žilách. Na počest svého objevitele dostal tento majestátní tvor jméno Kůň Převalského. Je to jediný žijící příbuzný nám tolik blízkého koně domácího. Mongolové pokládali divoké koně za zvířata bohů, proto je nazvali Taki, což v překladu znamená svatí. Divoké koně však krátce po objevení čekal nelehký osud. Kopytníky, kteří se kdysi ve vnitřní Asii vyskytovali v hojném počtu, postupně vytlačovali lidé a nemilosrdné přírodní podmínky. Před necelými 50 lety byli v Mongolsku pozorováni poslední 2 divocí koně. Od té doby už nikdo žádné volně žijící koně Převalského neviděl. V přírodě vymizeli. Naštěstí byl ještě předtím v Evropě spuštěn program na jejich záchranu. Zůstala jim tak špetka naděje ve formě několika desítek jedinců chovaných v zoologických zahradách. Od 80. let minulého století nastala v příběhu koně Převalského nová kapitola. Ta vychází ze snahy navrátit je zpět do jejich domoviny a rozproudit v jejich žilách dlouho zapomenutou divokost. Osud zavedl koně Převalského až do české krajiny, daleko za hranice jejich domova. Suchou polopoušť vystřídali zelené louky, kamenité hory nahradily kopce porostlé lesem a do jejich života vstoupil člověk. Ne člověk, který přispěl k jejich vymizení v přírodě, ale člověk, který jim vytvořil náhradní domov a místo, kde se cítí bezpečně a kde prospívají. Už jako malý dítě jsem vždycky toužila dělat se zvířatama. A vzhledem k tomu, že jsem se nebála, tak to zvířata asi zřejmě i ze mě necítili žádné moje obavy, takže my jsme od začátku spolu fungovali. Pracujeme tady, letos to bude 21 let. Já jsem sem vlastně nastupovala přímo s první skupinou koně Převalského. Tahle chovná stanice vznikla za účelem chovu a rozmnožování koně Převalského, protože tu jsou naprosto ideální podmínky, jsou zde velké prostory, pastviny, je tu vyšší nadmořská výška, která jim vyhovuje. Tak holky, pojďte ven, pojďte. Pojďte se na nás podívat. Nacházíme se ve výběhu klisen. Vlastně z této skupiny by měly odejít letos další 4 klisny do Mongolska. Jedná se o Niluš, Bajan, Ulu a Gretl. Holky, pamlsky. No hledejte, holky, hledejte. Tady se učí žít přirozenému životu, naučí se žít hierarchii. Leckdy se dostávají tady do lepší kondice, než ve který přijdou. A je to vlastně takový rehabilitační centrum pro ty koně.
pokud děláte dlouho nějakou práci a pokud ji máte rád a prostě chcete ji dělat, tak vás vlastně pohltí, takže vy vlastně tomu propadnete. Pracujete za každého počasí a je jedno, jestli je sluníčko, jestli je plískanice, jestli jsou vánice, protože každý den musíte ven, každý den se o ty zvířata musíte postarat. Někdy toho máte plný zuby, ale na druhou stranu tu práci milujete. Přestože se mi po těch koních bude stýskat, tak vidím jako naplnění toho cíle vypuštění koní ve své domovině v Mongolsku. Že to pro mě bude vlastně vyvrcholení té práce a toho letitého snažení. Návrat divokých koní však vyžaduje spolupráci mnoha lidí. Nezastupitelnou roli hrají strážci přírodní rezervace Gobi B, kteří dennodenně usilují o přežití nejen dovezených koní, ale i jejich potomků. Би энэ ажилд ороод 20 жилийн байгууллагад ажиллаж байна. Би энд ажиллаж байгаа хугацаанд бас тодорхой хэмжээгээр бас байгалаа харж, хамгаалж, хайрлаж явдаг. Түүний нэг одоо бас гол зорилго нь бол үндсэндээ дахийг одоо энэ нутагт нутгшуулах, энэ үйл ажиллагаагаар би бахархаж, багтаж явдаг. За манай говьт тархины газрын бэ гэсгийн нутагт үсгэд өнөөдөр 13 азрын зөв 113 дахь одоо бэлчиж нутагшиж байна. Тодорхой хэмжээнд одоо бид нэр дахигаа бас цаашд үржүүлж 500-аас дээш толгой давуулах зорилттой ажиллаж байгаа. (1992) онд анхны 5 дахь манайд энд ирж байсан бол 2005 онд одоо үндсэндээ тахиусан бас нэг дахин зэрэг очиж тэрнийг одоо бид нэр эргэж төрж маллаж ингэж харж хандж байдаг. Бид нар сахийг бас тодорхой хэмжээгээр эргэж төрөхдөө одоо тэрний зам төрөх одоо тарах хүч энийг бүгдээ харж хандаж манай одоо өвөл цаг өндөрсний нөхцөлд бол өвс тижэлэр одоо бэлчээрэн тижих ийм дараах техникээр тахтаан арчиж явдаг юм аа. Pro mě jsou koně převalského upřímnější než koně domácí, protože opravdu tak, jak to dělají oni, tak to myslí. Pokud se na vás zašklebí, tak to myslí smrtelně vážně. Si trošičku je udržíme bokem, protože oni ty kluci jsou nyní takový nevyspytatelný. A speciálně tenhle silver, tam musíme trošku opatrně, ale jinak dá se s nima. No. Musíme být opatrný, protože ty hřebci skutečně bývají útoční, bývají agresivní. Některý vlastně se nedá ani pohladit, ale v momentě, kdy si ho pustíte do svého prostoru, tak v ten moment je schopný na vás vystartovat a na vás zaútočit. Letos se mi poštěstilo, že jsem byla vybraná teda do skupiny, která poletí s transportem, s tou 4. skupinou koní. A transport se těším, pochopitelně se i obávám, ale těším se na tu krajinu, těším se na ty koně, který uvidím v přírodě. Doufám, že uvidím některé koně z minulých transportů a pochopitelně, že moje přání je vidět Zetu, která tam byla vyslaná s prvním transportem kdysi před lety. Zeta je velice výjimečná klisna. Narodila se jako vůbec první hříbě klisně Viktorii v Dolním Dobřejově a dnes je z ní již několikanásobná matka i babička. Odešlo od nás vlastně 12 koní od počátku těch transportů, když budu počítat ryze pražský transporty. Vidíte, jaký je ten převalák malinký, co? Že já, jako jsem vedle něho velká teda. No, k této se dá i s dětma, ty když takhle jako více na ní šáhá, nevadí to. Viď, Ikory, no, viď.
Přípravy na 4. transport pražské zoo jsou v plném proudu. Klisny, které jsou určeny k transportu, je nutné před odletem veterinárně vyšetřit. Nejen abychom se ujistili, že jejich zdravotní stav je v naprostém pořádku, ale také abychom dostáli všem formalitám. Koně ještě ani netuší, co vše je za 3 týdny čeká a že konečně uvidí, jak vypadá jejich rodná hrouda. V Mongolsku svítá. Přichází nový den. Lidé zde žijí ve velmi skromných podmínkách, stále ještě izolováni od mnoha moderních technických vymožeností. Pohostinnost jim však nechybí a pro hosta mají vždy nachystaný slaný horký čaj s mlékem. Jejich hlavní obživou je chov dobytka, proto se v okolí jurt nacházejí početná stáda koz nebo velbloudů. Mongolsko patří mezi nejřidčeji osídlené země světa. V polopoušti je voda vzácná. Rezervace Gobi B je přesto plná života. Pokud máte bystré oko, v dálce můžete pozorovat stáda divokých oslů, džigetajů, nebo unikající skupinky džejranů, tedy gazel perských. Natočit tyto gazely zblízka je však téměř nemožné. Dokážou běhat rychlostí až 60 km za hodinu. Za hranicí rezervace žijí stáda domácích koní, kteří neodmyslitelně patří k mongolské kultuře. Ер нь Монгол хүн бол мориндоо хайрдаг, морой хайрладаг, морой бол молор ирдэг гэж одоо дээдлж хөндлөж явдаг. Тэрний маань өвгдөөс ихэд ингээд бид нар ингээд дахиагаа ингээд бодоход бол үнэндээ. V Dolním Dobřejově začal nový den, který se však zdaleka nepodobá běžnému dni v chovné stanici. Měsíce příprav konečně vyvrcholily a nastal čas, aby byly klisny z Česka transportovány na druhý konec planety do Mongolska. Ve vzduchu je cítit napětí. Dnes už není prostor pro chyby. I malé selhání může znamenat konec celého transportu. Lenka Kardová vlastně hned ráno v 6 hodin na těch oddělovacích dvorkách oddělila koně, kteří byli určení k převozu do Mongolska. Poté se vždy jeden kůň vlastně oddělí na samostatný dvorek, zde ho vlastně náš veterinář Roman Vodička nastřelí foukačkou a uspí koně, provede ještě potřebné odběry, dá jim potřebné sklidňovací látky. Pochopitelně se bojím o koně, bojím se, jsem v takových obavách nebo napětí a vyloženě strach nemám. A mě by dorazili koně v pořádku. Teď už je to dobrý. Holky doufejme, že bude poslední v bedně a bude to dobrý. Čas neúprosně letí a my musíme pokračovat v přesně připraveném plánu. Jakmile jsou klisny bezpečně umístěny v transportních boxech a naloženy na nákladní auto, vyrážíme do Prahy na vojenské letiště ve Kbelích. Koně bude už po 4. přepravovat armáda České republiky svým transportním letounem Kasa. Zbývá asi tak hodina do startu Kasy, po 4. se chystáme s koňmi Převalského do Mongolska. Pravdou je, že ten letošní transport se nám docela komplikuje už od začátku. Nejenom, že Ula tady rozkopla jednu z těch beden, takže teď ji opravujeme, ale také se nám nepodařilo vyměnit jednu z klisen. O co jde? Loni jedna z těch klisen špatně snášela pobyt v tom boxu. Loni jsme ji ještě stihli vyměnit, letos nikoli, protože ty náhradnice byly už příliš nervózní, měli jsme příliš málo času, takže letos poprvé nevezeme 4, ale pouze 3 koně Převalského. Dostáváme povolení k odletu.
Koně teď čeká nejkritičtější část celého transportu. Budou muset vydržet 20-hodinový let s 2 mezipřistáními v ruské Kazani a v Novosibirsku. Aby byly koně co nejklidnější, po většinu letu udržujeme teplotu v letadle pod hranicí 10 stupňů Celsia. Би бас тодорхой хэмжээний гэрийн хэд адуутай. Үндсэндээ би өөрөө 6 настайгаас эхэлж хурдны мөрөнд эхэлсэн. Үндсэндээ 13-4 хүртлээр би хурд мөрөнсаа. Манай Монгол орн бол үндсэндээ 93 наадам гэж одоо нэрлэдэг. Тэрний маань нэг нь бол үндсэндээ морь уралдуулдаг, морь эрдэнэ. Нөгөөх нь бохирдуулах, нөгөөх нь сурын харваа гэж нэг 3 наадам. Энэ дотор бол мөнийг бол бас ганцж одоо их хүмүүс амгчиж ингэж бахархаж явдаг. V současné chvíli jsme zhruba 13 hodin na cestě a teď jsme na posledním mezipřistání v Novosibirsku. Cesta je vyčerpávající, ale koně to zvládají dobře. Zeleň pod námi postupně mizí a objevují se vysoké zasněžené hory a pustá mongolská polopoušť. Po dlouhé a náročné cestě konečně přistáváme na nezpevněné dráze v městečku Bulgansu. Koně se chovali velice klidně, stabilizovaně, nečinili nám žádné obtíže navíc, čili my jsme byli maximálně spokojení s celým průběhem letu i s tím výsledkem. Před chvilkou jsme vyložili kobily, přendali jsme je na vozy, máme let za sebou, bylo to náročný, byla mi strašná zima. Měla jsem na sobě zimní bundu, čepici, byla mi strašná zima. Nás ještě čeká 8hodinová jízda, takže nemáme vyhráno. Doufujeme, že všechno dobře dopadne. Pomalu, ale jistě se blížíme k cíli. Teď už nesmí nic selhat. A tak děláme vše proto, aby koně dorazili v pořádku. V průběhu cesty vlastně jsme opět museli koně schlazovat, protože to sluníčko tady je velice agresivní a je silné a samozřejmě koně by se mohli velice rychle přehřát. Konečně jsme tu, v novém domově dovezených koní Takintálu, jenž se nachází ve zvláště chráněné oblasti Gobi B. Čekáme na vykládání koní a prostě jdeme do finále. No. Těším se, no. Už konečně to budeme všichni za sebou, hlavně koně. Nadešel okamžik, na který jsme tolik čekali. Koňská kopyta se poprvé dotkla mongolské země. Tito koně jsou konečně tam, odkud pocházejí. Jsou doma. Tak tady za náma je Ula teď a zdá se, že se jí jako nejradši, že by se vrátila do těch beden, takže má to asi docela dost. Pravdou je, že ten transport ale probíhal jako výtečně. Teď tady zapadá sluníčko a 3 koně už jsou v aklimatizační ohradě. To paráda. Je to krásný pocit, když člověk může být u toho, že se ty koně vracejí zpátky do své domoviny. Byla to náročná cesta, ale stálo to za to. Буулгаад хайрсан сарахад өндөө бол яг сайхан амт манад ирж байгаа тэр амтныг хараад
Монгол хүмүүс бол тэр нь морой хараад баяр наадамч юу ч хүн одоо тухайн үед бол маш их баярлдаг. Хүний одоо самсаа шиграад юм одоо баярыг бол бидэв. Koně v Dolním Dobřejově jsou ve své podstatě rozmazlovaný. Teď nastává období, kdy vlastně se musí o sebe postarat sami. Už nebudou ty ranní příděly, už nebude bohatá pastva. Myslím si, že to zvládnou, ale bude pro ně určitě důležitý první rok. A doufejme, že nepřijde první rok nějak tvrdá zima. Bylo to spousta zážitků, spousta emocí, které pořád zpracovávám a možná až teprve po příletu domů. A když si uvědomím, že koně nejsou ve výběhu, tak mě to teprve všechno dojde. Před spánkem nás ještě čeká bujará oslava vydařeného transportu. Mongolsko mě naprosto uchvátilo, celá ta příroda kolem, ta rozmanitost, polopoušť Gobi a hned vedle krásná zeleň, hory. Ty lidi jsou naprosto vstřícní, milí, děti se hned kamarádí, zbíhají se k vám a prostě chtějí se přátelit. Před odjezdem z Mongolska musíme splnit ještě jednu příjemnou povinnost. Najít divoké koně v přírodě. Jdeme se podívat za harémem, nebo za kmesnama, který sem byly dovezený v roce 2012. A pak bychom se měli dojezd podívat za Zetou a za jejím harémem. U prvního napajedla jsme bohužel Zetu ani její skupinu nenašli. Lenka měla silný vztah i k její matce Viktorii. Ta na neštěstí letos uhynula a tak pro Zetu přivezla z domova alespoň malou vzpomínku. Tohle jsou ocasní žíně Viktorie, což je matka Zety. Taky to tady necháme. Prostě. Ať jí tady v tom kouse. Čas utíká a my pokračujeme v hledání. Jediná možnost, jak koně na tak rozlehlém území najít, je vyšplhat na vysoký kopec a vytáhnout dalekohledy. Strážci parku dělají vše proto, aby vypátrali harém s klisnou Zetou. Lenka ji naposledy viděla před 16 lety v Dolním Dobřejově. Teď je Zeta už 20letá babička. V Mongolsku se ty klisny většinou dožívají tak 20 let. Že to poslední šance, možná poslední rok, kdy je možný, abych ji viděla. To bylo moje vlastně největší přání. Dnes se nám moc nedaří. Na jednom z kopců má naše auto poruchu a přicházíme tak o drahocenný čas. V tom však kdo si zakřičí, že v dálce vidí stádo koní. Plní vzrušení a očekávání nasedáme do opraveného vozidla a vyrážíme směrem ke koním. V dálce se skutečně něco hýbe. Abychom koně nevyplašili, odstavíme auta a přicházíme k nim pouze s Lenkou a ředitelem parku Gambátarem. Čím jsme blíže, tím lépe rozeznáváme siluety jednotlivých zvířat. Mezi nimi je i ona, Zeta se svým letošním hříbětem. Je to již 9. hříbě, které za ta léta v Gobi B porodila. Se zatajeným dechem sledujeme hřebce, Zetu i jejich potomka, jak cválají po mongolské polopoušti. Jsou to krásní a svobodní divocí koně. Teď jsme se byli podívat na klisně Zetě a na jejím harému. Byl to strašně příjemný zážitek, protože jsme ji viděli i s letošním hříbětem. Tak je to takové vyplnění mýho snu a vyvrcholení té práce, kterou dělám celý léta. Netrvalo ani minutu a celé stádo odběhlo pryč z našeho dohledu. Ta minuta v nás však zanechala něco silnějšího, než jen letmou vzpomínku. Byl to důkaz, že toto je místo, kam patří. Toto je jejich opravdový domov.
my se teď můžeme s hřejivým pocitem v srdci vrátit do toho našeho.